Celý tento příběh se bude točit kolem tohoto zvonu, neboť to není jen tak ledajaký zvon, nýbrž zvon kouzelný. Kdysi dávno ho daroval městečku Podkrkavice jeden tibetský král za to, že mu poslali velký sud výborného jogurtu. Od té doby zvon každé ráno vítal všechny v Podkrkavicích do nového dne. To je práce moje, železo je do ruda a nikde žádný neruda, jo, žádný neruda. Komína, tam je psina, můžete se za něj schovat, nebo jen tak poletovat, s kočkama se kočkovat. Zvoní, zvoní, zvon, la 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 la, svět jako helikonka, la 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 la. Štěstí to jste neskladete, jak když koště dopřemete. Štěstí pana starosty je nemít starost. Štěstí to je podkova a já ji umím ukovat. Jo, nosit štěstí líst, to je prima pro život. Kde jsou zase, tam je vlas, štěstí to je svítit na zem. Naše kočky nelítají, to už máme popas. Zvoní, zvoní, zvon, la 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 la, svět je jako helikonka, la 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 la. Zkus pro každého vyřídit. Poslat se z okna na lidi a jedna rána, druhá rána, třetí rána. Štěstí to je, když nám smutek nejde na rozum. Štěstí to je na novíčko. Těšit se na kovíčko, Obláčky kouře vypouštět. být vidět celé ulice a tancovat jako klice. A nebýt za koši. Zvoní, zvoní, zvon, la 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 la, svět je jako helikonka, la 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 la. Zvoní, zvoní, zvon, la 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 la, svět je jako helikonka, la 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 la. Zvoní, zvoní, zvon, la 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 la, smutek světe na potom, světe na potom. Snad právě díky kouzelnému zvonění zdejší obyvatelé byli neobyčejně dobrosrdeční. Až jednou přijel do městečka cirkus, jehož ředitelem byl velký zloduch a hrabivec. Circo Elefanto. Ten se doslechl o nádherném zvuku zdejšího zvonu a rozhodl se, že ho musí mít. Vymyslel totiž skvělé číslo. Signore e signori, grosso zvono concerto. A už snil, jak na tom skvělém čísle vydělá skvělé peníze. Byl tou představou tak nadchnut, že vzal vše, co si až dosud nahrabal, a vydal se vyjednávat. Jak to ale udělat, když místní obyvatelé nechtěli o žádném prodeji ani slyšet? Tak se ředitel Hrabivec opět rozhodl, že zvon zcizí, neboli ukradne, a to v noci. Avšak ouha, kostel byl příliš vysoko a ředitel cirkusu příliš tlustý, takže než se vyškrábal na skálu Krkavici, bylo ráno. Není jisté, zdali tím pádem nebo kouzelným účinkem zvonění ředitel Hrabivec dočista zcvoknul a odjel tak rychle, že v údolí dokonce zapomněl jednoho středně velkého slona. A to sloni už tenkrát nebyli nijak lacini. Kdo jiný ho mohl najít, než malá Zuzanka, taková všudybylka a nesmírná milovnice zvířat. Slon ani moc neprotestoval, když si ho Zuzanka odvedla domů.
Pokusila se ho uložit do své postýlky, ale schovejte slona, i když je třeba jen středně velký. Netrvalo dlouho a obyvatelé Podkrkavic Zuzance na slona přišli. Ale že to byli lidé neobyčejně dobrosrdeční, slona jí nechali a dokonce mu postavili takový velký altánek. Dalo by se říct až hangár. Poté uspořádali na počest středně velkého slona znamenitou hostinu, neboť mít ve městě kouzelný zvon a ještě k tomu opravdového slona, to je tedy pádný důvod k oslavě. Už se zdálo, že dobrá nálada vydrží v Podkrkavicích na věky. Zatímco však hodovali, rota žoldnéřských vojáků z nedalekého Uherska jim kouzelný zvon ukradla. Nemajíce ponětí o jeho zázračné moci, přetavili ho na dělo a odjeli s ním válčit někam za Ural. Nastalo podivné ráno. Zuzance se slonem bylo hned jasné, že zvon musí stůj co stůj zpátky. A tak se ho vydali hledat. Všude se na kouzelný zvon ptali, ale nikdo o něm nic nevěděl. Tak šli dál a dál, až došli skoro na konec světa. Tam, kousek před Pekingem, narazili na dvě sešikovaná vojska.
Nakonec, neboť zdejší obyvatelé byli neobyčejně dobrosrdeční, dostali malá Zuzanka i středně velký slon za svůj bohatýrský čin tu největší medaili, jakou v Podkrkavicích měli. V 70. letech točila režisérka Božena Možíšová kreslené filmy s holčičkou Dorotkou a jejím papouškem Koko. Netočila je však jako seriál, nýbrž pěkně po pořádku jako